malé děvče, jak ti vlastně říkají, je svědkem loupežných přepadení. Naštěstí má kouzelnou lahvičku, která jí splní jedno přání. Ze štěstí ona od ďábla, diavolo. A pak se naplní dávná věštba. Menší peníz, než jeden groš už není a po svý smrti propadneš peklu. Poslední propadne peklu v pondělí ve 20:20 na Joy Family.